spadl první kámen, když jsem si zjistila, že jste se všichni vešli. Jsem ráda, protože to byl jeden z mnoha stresů, který jsme tady řešili. Je mou milou povinností vás vítat jménem městské části. Na mém místě měla být teďka v tuhle chvíli Míša Bernardová, radní pro kulturu, ale chytlí záda. A tak mám několik tady vzkazů, které vám mám říct. Protože je poslala SMS, já jsem si to nestihla v tom kolapsu tady s dětma přepsat na papírek, tak teda takhle trapně vám to přečtu z toho mobilu. Takže vítám za městskou část, to už jsem udělala. Proč tu jsme? Jsme tu proto, vy jste tady převážně asi proto, abyste viděli svoje děti hrát, abyste viděli výsledek té dlouhosáhlé, ale opravdu dlouhosáhlé práce. Ale já si nechám tohleto, co jsem chtěla říct já vám k tomu, co uvidíte, až po tom, co přečtu to od té Míši. Zároveň mám radost, že se nám podařilo propojit vystoupení dětí s divadelním festivalem Letní divadlení, o kterém zřejmě všichni už víte, že festival běží. Běží už třetím rokem a v podstatě celý tento festival vznikl v době, kdy kultura a divadlo bylo takzvaně v krizi, nebo bylo v takovém jako, no prostě, nebylo mu dobře. A vznikl právě na podporu kumštu, na podporu toho, aby jsme se mohli dále scházet, aby jsme pěstovali kulturu v naší skvělé části. A jsem opravdu ráda, že se podařilo udržet ho při životě, i když už teďka to vypadá, že ta kultura se z toho tak jako trošku sbírá. A doufám, že nám naroste víc a víc a bude tady ku radosti a z té bídy, ze které vzešel, takže z něj bude taková ctnost tady našeho zbraslavského soužití. Intelekt kvas, to asi měla na mysli, že jo, to, co jsem řekla vlastně, asi ne intelektuálně, tak je to bezvadný, že z toho i jako lehce něco už stáčíme. Mám zmínit patrony, tím jsou Saša a Václav Rašilovovi, kteří teda bohužel na dnešní akci nemůžou být, ale nevím ani, jestli by se sem vešli. Každopádně určitě se s nimi setkáte ještě třeba v průběhu dalšího činění se. Ještě máme na plánu zítra zdravotní vycházku, to bude v lesoparku Belveder, nebo respektive tam, jak je transfuzní stanice. Takové psychodramátko, kdo máte silné nervy, přijďte se na to podívat. V sobotu máme v plánu pohádku, nebo respektive legendu o Solimánovi, to je novocirkusová záležitost. Takové zpestření té linie, kterou jsme v podstatě věnovali dětem. V neděli nás ještě čeká už velké finále v podobě koncertu orchestru Posledního dne s Petrem Vodičkou a na to navazující představení Skečírek, divadla Aqualum. Tyhle dvě věci vlastně jsou takové spojené nádoby, které se jen tak jako přelívají. Můžete určitě přijít i s dětma, protože si myslím, že to, co dělá orchestr Posledního dne a i ten skečírek je v pohodě stravitelný. Madla, moje kolegyně, tamhle přikivuje. A tímto bych chtěla poděkovat i jí, protože to je takový jako zázrak, že jsme se tady setkali a že je festivalu a mně především velkou oporou. Je to vlastně dva roky zpátky, kdy za mnou přišla a říkala, já bych tady chtěla na Zbraslavi něco dělat. Říká, tak já se zeptám u nás v divadle, jestli by to nešlo. A Madla říká, ne, já nechci hrát. Já chci něco dělat, jako nějak tady, jo, to pozdvihávat. A vlastně to bylo už jsme jeli druhý běh festivalu. A myslím si, že děláme. Veď? Ano. Ještě mám říct něco o akcích místní org. Rok pro Zbraslav, že bude, si víte, že jo, že bude rok pro Zbraslav, nebo si to tak jako vyčmucháme, až budou někdy plakáty a nějaké k tomu jako další promo. Akce jsou to 19. a 21. 6. To je vlastně spojené s IPREM a s tím velkým projektem, který se tady děje vlastně v okolí. Který dělá nejenom Institut plánování a rozvoje,
ale i Vysoká škola ekonomická, FAMU a tak dále. Je tam připraveno, myslím, téma pastva a nová divočina, takže něco o pasení, o tom, jak vlastně funguje rekultivace krajiny a tak dál. Je to velice zajímavé, musím říct, že jsem byla účastna několika procházek, třeba s Václavem Cílkem, který vyprávěl tady vlastně něco, co moc se úplně neví, ale jdu dál. Letní kino, každý čtvrtek, to určitě víte, z Braslavské jarmarky, výstava výtvarného oboru, jo, městský dům, to je městský dům, výstava výtvarného oboru bude do 36. a sochy pro Zbraslav, o kterých taky víte, nebo respektive je potkáváte v ulicích. Já bych ještě za sebe, to jsou teda ty akce městské části, chtěla říct něco k tomu, co teď uvidíte. Mnozí z vás z toho byli součástí, protože jste denně, nebo týdně, jednou týdně jste posílali děti na kroužek do divadla Jana Kašky sem, kde jsme doma se Zbraslavskou kulturní společností. A musím říct, že ten nápad s tím, že uvedeme psa Baskervilského, ještě takhle jako trošku rozsáhlejšího, protože ten původní text je opravdu celovečerák, tak vznikl právě taky v době, kdy to vypadalo, že vůbec se divadlo nebude dělat. A musím říct, že my jsme, a vy to zřejmě taky někteří víte, kolikrát i vstoupili do ilegality, protože ty online hodiny dramaťácké byly prostě nesnesitelné a potřebovali jsme se potkávat, potřebovali jsme to dělat tady a společně a vidět se přitom a prostě být spolu. A třeba za mě to bylo něco, co vlastně mě udrželo při životě a co mi pomohlo překonat to období, který vypadalo, že je nekonečný a že vlastně nebude jako co dělat, že se to nějak vytratí, že to prostě vzdáme. Ale jak se říká, přežijou ti nejsilnější a my jsme přežili. Děti to celý naskoušeli a teď vás čeká tedy špíl, který bude na dvě půlky. Budete mít přestávku, abyste si mohli porazit. Jenom nabádám k tomu, že až se budete dívat, tak vzpomeňte i na to, že to opravdu je práce víc jak dvouletá a že nám to dalo kolikrát za tak to někdo asi poudlel, protože jsou neskutečně nervózní. Tak my to zahájíme. Vám přeju, abyste si to užili, aby se vám to líbilo. A hned přijdu, Primore. Jen se projdu po zahradě. Jistě, si dočáru se. Začalo to tak, jak to bývá.
velice prostě, zapomenutou hůlkou u krbu, kterou si zapomněl neznámý návštěvník. Pane doktore Watsone, podívejte se na tu hůlku. Včera jí to zapomněl ten pán, když jste byli s ním v opeře. Ach, to je tak romantické, zapomenul takovou hůlku u krbu. Dobré ráno, Watsone. Dobré ráno, Holmesy. Dobré ráno. Dobré ráno. Už jste viděl tu hůlku, pane Holmesy? To není nic těžkého. Zde na kování je nápis. Doktoru Johnu Mortimerovi, přeji přátelé z LK, 1804. Co vy o tom soudíte, Watsone? Použiju-li vaši metodu, Holmesy, ačkoliv se vám nemůžu vyrovnat, tak jelikož hůl je ze zlá oškrávaná, tak ten pán se rád prochází. LK by proto mohlo znamenat lovecký klub. A jelikož takovéto dárky se nedostávají často, nýbrž při odchodu na penzi, soudím, že je to starší lékař, který celý život strávil na venkově. Znamenujte je, Watsone. Mám tedy pravdu? Ne, naprosto se mýlíte. Ale Holmesy... Ovšem inspirujete mne, Watsone. Ve skutečnosti, jak nám ho napovídá, ten náš doktor Mortimer je mladý muž, ani ne 30-letý, který působil na londýnské klinice. LK, tedy zde ve městě. Na venkově žije posledních 5 let. Je příjemný, nepříliš, štíradostivý, roztržitý a vlastní středně velkého psa. Pane Holmesy, někdy si říkám, že bych se za vás klidně provdala. Už jste neměl tak nechutné chloupky. Škrábance nahoře potvrzují, že nyní opravdu žije na venkově. A podle mé zkušenosti, příjemní lidé dostávají osvědčení. Pouze ti nepříliš či žádostiví odcházejí z Londýna a pouze ti roztržití nechají na návštěvě hůl a ne vizitku. Jo. A co ten pes? Podívejte se na ty stopy po zubech. Hůle na psa těžká, pevně svíral uprostřed. Jeho čelist, jak patrno na mezerách, je na teriéra příliš široká a na masifa příliš úzká. Mohl by to být... A, je to kučeravý kuchyspaněl. Prosím vás, Holmesy, jak byste toto mohl vědět? Protože jsem se podíval z okna a viděl jsem toho psa před domem. A jeho pán právě ťuká. Paní Hacnová, otevřete prosím. Už věří, pane Holmesy. Moje hůlka, to se mi ulevilo. Nerad bych o ní přišel. Dárek, že? Je to tak, z londýnské kliniky, ještě než jsem se odstěhoval na venkov. Tenkrát jsem byl ještě student. Předpokládám, že hovořím s panem Sherlockem Holmesem. Ano, a toto je můj přítel, doktor Watson. Těším se. A toto je paní Hacnová. Těším se, pane. Čaj, paní Hacnová. Moc ráda. Mám zde rukopis. Polovina 18. století, pokud to není padělo. Přesně tak. 1742. Předával se více jak století. Tenkrát mnou svěřil můj přítel Sir Charles. Jehož nález proti Devonu vyvolalo takový rozruch. Ten list je jakási výpověď. Zmíná je přečíst? Prosím. O původu psa baskervilského. Psa? Vězte, že v době velkého povstání vlastnil baskervilský zámek jistý Hugo. Muž poběhy nespoutané, prostopášné a bezbožné. I stalo se, že Hugovi se zalíbila dcera jednoho pachtýře, který spravoval pozemek poblíž baskervilů. Leč dívka se z ducha strachovala a stranila si jej. Jednou na svatého Michala s tento Hugo z větických darních kumpánů ukradl do dívčiny usedlosti a umysl. Na Michalském zámku zavře dívku v jedné hodní komnatě. Zatímco Hugo a jeho druzi se jako obvykle dělali v veselití, nebohá dívčina se z toho spolu a křiku nikdy nepomátla a v tom děsu překonala i nejkurážnějšího muže, nebo s pomocí přišťanů na jižní stěně šplhal po okapové rouře a rozběhla se přes vlata domů. Po nějaké chvíli zjistil, že ptáček spícky pláchl, se bylo dolů, vyskočil na stůl a vykřikl. Jestli to děvčinsko dostanu, vydám se do mocnosti zla. Oslejte mi kleslu, vypuste smečku a pošlete za ní psy. Hugo se
rozjaření písečníci skočili na koně, urazili asi míly a natrkli na pastýřku. Zavolali na ní, zda pro nás jenom viděla. Žena byla k smrti vyděšena, zda se zmohla na slovo, ale nakonec pravila. Opilí páni a lidé, brzy však stuli ale hrůzou, neboť navazili nám se s námi svou nebojácností k kňučího příkopu. V měsíčním světu ležela nešťastnice, která v děsu padla mrtva k zemi. Vlasy se jim však nejížily hrůzou při poru na mrtvolu. Čina se Rahuga, jen čo poblíž. Ale po jeho hrdle se slápal ohavný tvor, obrovitá černá psí bestie, avšak větší než jakýkoliv pes, jako kdy oko smrtelníkovo spatřilo. A jak hleděli, obluda vyrvala si Hugovi hrdlo. Přišel jsem kvůli náhlému úmrtí malého pacienta a přítel si dal čaro se vaštivila. Jehož náhle úmrtí vyvolal tady rozruch a výsledek ohledání zněl smrt z přirozené příčiny. Jenže já byl na místě dřív jak policejti. A zdrála jsem se říct jisté postřehy, kterých jsem si všiml. Postřehy mám rád, pane doktore. Pokračujte, prosím. Ten den bylo mokro. Podle stop by bylo poznat, že sir Charles jde k zahradní brance. Tam chvíli vyčkával, si nějak takhle dlouho, pánové, a potom šel dál k místu, kde se skácel. Ale stopy se změnily, jako by šel v špičkách. Když jsem přišel k tělu, hlavu měl zaraženou k zemi. Ruce spřažené, prsty zajité do země a hlavu měl skřivenou tak silným pohnutím, že bych stěží odpřísahal jeho totožnost. Samozřejmě nešlo o žádné tělesné zranění a poblíž toho těla nebylo nic podezřelého. Ale o pár metrů dál byly psí stopy, velké psí stopy. Pánové, v tom kraji byla taková hruza, že se na Blata večer nikdo nevydá. Jak vám můžeme pomoci? Poradte mi, co jste si jen hledil, který má za 15 minut přijet na Vatulonské nádraží. On je dědicem? Jo, je. Žije v Texasu. Nebo vyhodnete do rodiště jeho přeletní? Ale pomyslete na minulost, na to nebezpečí. Co mám dělat, pánové? V první řadě obřekněte své rukou ve španělu. Čočo, ticho, děpko! A zítra v 10 se dostavte i se sirem Henrym. A já navrhnu, jak budeme postupovat dál. Naschledanou. Jo, já mám být za pozdě. Jo! Líbí se mi to. Zamlouvá se mi blouznivost té pochybné historie. Holmes ucítil návnadu a já věděl, že nás čeká další pozoruhodné dobrodružství. Sir Henry Baskerville. Vstupte, prosím. Pánové, hello, rád vás poznávám. Vyrozuměl jsem, že pro lidi řešíte ledáké záhady a tady můj nový přítel mi u vás zařídil zkusku, i když bych vás navštívil sám. Potkalo vás něco pozoruhodného? Pozoruhodného to bych ani neřekl, mi do hotelu přišel takový cáknutý dopis. Posaďte se, prosím. Dbátele o svůj život a rozum, nepouštějte se na Blata. O tom psu jste si do Henrymu jistě řekl. Samozřejmě řekl. Takový psisko se svítícíma očima, co mu slamy chrlej plameny. Já mám na ranči takový psiska, který by ho slupli ke snídani i s chlupama. Moc ne? Máte včerejší Timesy? Ano, tam ho někde mám. Na titulní straně v ekonomické rubrice je zajímavý článek. Poslouchejte. Dbátele o svůj život a rozum, ne. Dbátele o své celoživotní úspory, je rozumné neložit svůj kapitál na jeden účet. Nepouštějte se do zbrklých investic. Nejste trochu mimo? Naopak, jsem přímo na to. Podívejte se na to slova v tom článku.
Vápil o celoživotní, rozumné, svůj, na, nepouštějte se. A v dopisu máte také slova. Dbáte-li o svůj život, rozum, nepouštějte se. Někdo je vystřel právě z tohoto článku. Jo, pane Homsi, jak jste na tohle to mohl přijít? Prosím vás, pane doktore, je to moje profese. Znám typografii všech britských novin. A teď mi, pánové, pověste, nevšimli jste si, že vás dnes dopoledne někdo sleduje? Oh my god, přijdu si jak nějaký kriminálce. To jsem si nevšiml. Je nevno, jestli má jet Sirenery do telefonu. No zajisté. Teď je to můj matek, skoro 10 000 liter a nikdo mě nečmajzl. Tak mě poslouchejte. Teď vás se teď odvedete pěšky do hotelu, s vyšším, ale přiměřeným tempem. A v jednu hodinu se tam s vámi sejdeme na oběd. Naschledanou, pánové, a pozběhu. Honem, bosku, klobouk, nemáme čas na to. Co se děje, mám je zadržet? Ani za nic, přítele. Budeme sledovat ze vzdálenosti 50 metrů. Rychle, do ulic. Dobrá. Domů, hotová. Nestrácejme z dohledu. Tamhle jsou. Nenápadně, půjďte se přirozit. Podívejte tamhle v té družce, vidíte muže s černým vousem, ten muž sleduje Sirahendu a doktora Mortimera. Yeah! Spatřil nás! Sherlock Holmes! Zpátky! Pozdě. Milý Watson, zachoval jsem si sice jako nešíka, ale mám na to, pojďte. Doručovatelská služba. Rád vás zase vidím. Lucy, je tu pan Holmes a pan doktor Watson. Už je bohužel trochu nahluchlá, jako její matka. Ta by neslyšela ani nákladní vlak, kdyby ji nabral. Lucy! Panenko Skákavá, to je pan Holmes s panem doktorem. Nikdy nezvomne, pánové, jak jste nám pomohli. Naším podnikem by byl konec. Jste milá, hezká slova. Cože? Hezká! Ale pane doktore, co máme udělat, pánové? Chtěl bych dvě věci. Za prvé chci poslat telegram drožkařskému dispečingu a zjistit totožnost ženy, která řídila drožku s číslem 2704. Holmesy, ženu. Ale děte mocné, nepostřelil jste to. A poté, jak si vzpomínám, máte také poslíčka jménem Cortright. Už pro ně vyřizoval nějaké pokusky. Je tady? Kdo? Cortright. Cortright, to je hodný klub, to se musí nechat za vámo. Cortrighte, už běžím. Pracuje pro nás pravidelně. Cortrighte. Už běžím. Rád bych s ním byl chvíli sám. Cože? Ticho buď. Sám. Já vím, že jste sám, pane doktore. Potřebujete péči. Dobrejte! Cože? Jdeme vedle. Já z toho nejsem vedle. Kouřajte, jak se činí ostatní chlapci? Ty na příležitostnou práci, do celé někdo jde, když jsou čelky. Jestli, bylo by se všichni učili, že by jim někdo prohodil. Jo, všichni vás. Kdo to je? Já jsem nějaký milker, šéfe. Já vám zkoukajte, když to je co hodně, když si nerozumíte, co je na to? No dobrá, alespoň to půjde rychleji. Vidíte tenhle hotelový seznam? To by včera Rinkrosu, je 23 hotelů. Jasně, celý. Zajděte do všech. Ano, šéfe. Každému portýrovi dáte šiling. Ano, šéfe. Řeknete, že potřebujete prohledat včerejší odpadky a že hledáte ztracený telegram. Ano, šéfe. Ale ve skutečnosti budete hledat právě tuto stránku Timesu s vystřiženými slovy. Ano, šéfe. Přestaňte už oba říkat ano, šéfe. Ano, šéfe. Ve 20 případech vám řeknou, že už včerejší odpad spálili, ale ve třech zbylých vám ukážou hromadu papíru a novin a vy budete hledat právě tuto stránku Timesu. Je velmi nepravděpodobné, že ji najdete, ale ještě v podvečer vy podáte hlášení. Ano, šéfe. Ano, jistě, šéfe. I vy, paní doktore. A teď? Někdo splašený kůl, nebo umání cíly, nebo gepard, nebo čemlávy, nebo přízrak, nebo kůlka, nebo zvuk. Už letíme! Pojďme, jdeme do hotelu North Wumberland. Znám tam recepčního.
Jak v časopise Strand. Pan Henry Baskerville vás očekává. Nevadilo by vám, kdybych minulé byl seznam hostů? Ach non, non, ani trošičku. Můj seznam, váš seznam. To je velmi zajímavé, že se neubytoval žádný další host. Znamená to, že muž s černým vousem si Sira Henryho sleduje. Ale dává si pozor, aby jej nespatřil. Aby jej nepoznal. Zatraceně. Sira Henry, co se děje? Co se děje? Mají mě tu pro srandu k králíkům. Jestli tu druhou holinku nenajdu, tak s nima vyběhnu. Ztratila se vám holinka. A ne, leda jaká holinka. Ty je mám ze všech nejradši. A navíc, to jsem to jenu. To je to za blbov. Hej, vy tam, to je pokojska, už jsem s ním mluvil. Sečno, našla jste tu holinku? Ne, najmajte, ich nic našel. Jestli se ta holinka do západu slunce nenajde, tak tu zašeditelem. Najdu slibu, najdu je to teď. Pánové. Omlouvám se za takový zpoždění. Tam venku je hrozná zima. Víte, že vás dnes po odchodu někdo sledoval? Fakt, jo? Má někdo z vašich známých devonu černý vous? Barrymore, komorník sera Charlesa. Odkázal mu sir Charles něco? Panu Barrymorovi a její ženušce odkázal něco kolo 1000 liber. A kolik dostane sir Henry? Pan Henry dostane přes 420 000 liber. Když mi pan doktor řekl, kolik jsem zjedil, malem jsem spadl ze židle. Pardon. Kdo by dědil, kdyby se siru Henrymu něco stalo? Dobrá. Jsem pro, abyste jel do Devonu převzít dědictví. Za jedné podmínky. Nesmíte tam jet sám. Půjde se mnou doktor Mortimer. Ten se musí věnovat své praxi. A pokud vím, jeho dům není v blízkosti zám. Je vzdálen 4 míle. Tak vidíte. Musí s vámi jet někdo důvěryhodný. Vy nemůžete? Bohužel nikoli, ale pokud se s vámi můj přítel lepšího, nikurážnějšího společníka nenajdete. Myslíte mě? Jste laskav. A vy, pane doktore, buďte o té lásky a pojďte, jestli se vám do toho chce. Inu, nevím, jestli jsem ten pravý, ale pojedu. Výborně. OK. Domluveno. Kolik vyrazíme? Ve 4 z Perringtonského nádraží. A je to. A je to. Všechno vidět. Dozvěděl jsem se, že minulý měsíc uprchl z Printonské věznice Dresden, poblíž Boskeru, údajně nebezpečný. Nedaleko také byli přírodovědci se svou sestrou a na zákupu jsou Barrymorovi, tedy komorník a jeho žena. Oni školují po nějakou podobné zvěstí. A pak je zde náš přítel doktor Mortimer, kterého mám za čestného člověka, ale vlastně o ně víme velmi málo. Možná byste měli dar více věřit, Monsi. Vy dva tam! Nejste vy z toho baráku v Baker Street číslo 222B? To jsme. Dnes jsme chtěli mluvit s tím, kdo řídil trošku 2704. Co jako proti mě máte? Nemáme proti vám nic, madam. Naopak. Toto je pro vás, pokud zodpovíte pár otázek. Takže mi jako káplo štěstí, jo? Povězte mi o muži s černým plnovousem, který dnes 10 dopoledne nejdřív sledoval můj dům a poté dva pány po Regentské ulici. Hned bych vám to vykládala, teď už to stejně víte. A navíc ten chlápec říkal, že je detektiv a že mám držet směr i klapačku. Tak poslyšte vy, dobračko, tady jde o důležitou věc a jestli něco zatajíte, tak se vám nepovede dobře. Povězte mi, kdy nasedl a co se odehrálo. No, ten končat mě zastavil o 12:30 na Trafalgarském nádraží a nabídl mi 2 libry, když pojedu, jak mi řekl. Nejdřív jsme jeli k hotelu Northumberland, kde jsme čekali, než vyšli dva páni. A ty jsme pak sledovali až k vám. A pak? Pak pochodovali dál a my je zase sledovali. Akorát ten můj týpek vás zmerčil na ulici a řval na mě. Hej ženská, uhánějte na Vodrovský nádraží. Stihla jsem to za 10 minut. Tam by majdnul.
Kdo byl ten váš detektiv? Řekl vám jméno? Jo, řekl. Jak by se tak povídal. Možná by vás zajímalo, mladá paní, že jste svezla Sherlocka Holmes. Cože? Děkujeme. Velice jste nám pomohla. Díky, vašnosto. To je ale zlostně mocné. Mazaný Dareba. Poslal mi tenhle troufalý vzkaz. Řeknu vám, bosle, že jsme natrefili na zdatného soupeře. A pan doktor Mortimer a Henry. Našla se ta holínka? Nenašla. Ta už se bohužel asi nenajde. To je ale záhada. Sire Henry, za žádnou cenu se vedně nevydávejte na bata. Moje bydní krása tohoto kraje vás bude lákat. Ale bez bosle nevycházejte. Je to jasné? Pokusím se, ale sedět doma jako švédská Němec. Hodně štěstí vám všem. Bosle? Homsy? Viděl jsem Holmesovou vysokou estetickou postavu, jak se vzdaluje. Viděl jsem, že mě čeká nebezpečí. Avšak nelitoval jsem. Já jsem rozhodl vyznamenat silu Henrymu a pomoct. A pomoct ho. Chyba, to byl fofr. Procházeli jsme devonským krajinou tak pustou a bezpečnou, že připomínala hru srdce i údy odmírající plamenu. Pak jsem pospadl Baskervilský zámek. Pěkný místo na depnu. Připomíná mi to mámen fonost, kdy došla koža. Doktor Watson, na čásek bychom se zde ubytovali. Přijete, pane. Střelám, a jo? To mi nedošlo. Přijete střídávat večeři, pane? Cože, jestli mám? Přidávat večeři. Jo, večeru. To bych si dal. Pokud máte za teplenou vodu, můžete se upravit. My se klidně upravíme. Zmačil to se tráme, našajte nové služení, co tam. Vy chcete odejít? Hodíme to na vás. Ale vaše rodina je tady celé generace a nerad bych tuto návaznost přerušil. Po smrti Sračála se s Levem Milnuj a po jeho náhle úmrtí to byť se po nás velice bolestí. Zavedeme vás do pokoji. Tudy tak. To je gotika? Ne, románský slov. Já myslím, že je to René. Hezké portréty. Nikoli, tohle Sir Hugo Baskvel nakouslo hrozivý a strašně zlý příšer. To není legrace umřít na kouslutý. Omlouvám se o tom, že píšu tak málo zpráv, ale od příjezdu jsem toho moc nenašla. Jak víte, vlastním se v osvícenství a nepodléhám germánskému romantismu. Ale v noci několik za sebou slýchám od někoho na zámku podivné, tlumené vzlikání člověka, jehož souží nezadatelný žal. A sir Henry Baskerville je překvapivě v dobrém rozmanu. Co můžu odprásknout? A zítra odpoledne hodláme proskoumat pokoj. Thank you.
Dostička, potichu a matě! Já tě dostanu! Dostanu! Doktor Watson! Pane doktore! Promiňte, že jste tak dovolili, ale Mortimer mi řekl, že jste minulý týden přijeli. Já jsem Stapleton, z nedaleké americké usedlosti. Vidím se svou sestrou Vero. Vy jste přírodově. Skutečně, mou vášní jsou motýly. Jsme moc rádi, že jste přijeli. Báli jsme se, že po smrti nemohou si na čálovce se zde pan baronet odmítne usadit. Tu báchlku obsoba z Kervilském jistě znáte. Ano, slyšel jsem jí. Je to k nevíře, jak jsou místní lidé lehké. Někteří přísahují, že toho tvoje dokonce viděli. Nepochybuji, že tahle pohlídačka přispěla k úmrtí Syra Charlesa. Jak to myslíte? No, Syra Charlesa jsem ten den viděl. Měl tak rozdrásané nervy, že infarkt by u něj vyvolal pohled na jakékoliv psisko. Toto je čistě můj názor. Zásadní samozřejmě je, co o tom soudí pan Sherlock Holmes. Co prosím? Ale jděte, nebudu přece dělat, že nevím, který doktor Watson jste, tak co, kdy přijede? Na tuto otázku vám nemůžu odpovědět. Ale jistě, že nemůžete. Pokud mohu nějak pomoci, stačí říct. Jo, nedokážete si představit, jaká tajemství skrývá tohle rozlehlá pustina. Vidíte ty jasně zelené plošky všude kolem? No ovšem, tam bude úroda jistě úrodnější. Úrodnější? To je úrodný gripen, co tím očal. Ale já jich jsou smrt. Pro člověka čist bude. Proč bude ale tím? Protože jsou tu vzácné exempláře. A já se tím... Moment, to je cyklopines. Nebude vám vadit, když... Prosím vás, člověče, kam to běžíte? Vraťte se! Okamžitě se vraťte do Londýna! Právě jsem přijel. Nemohu vám to vysvětlit. Probuch! Učiňte! Od vás žádám! Proč? Ach, nechápete, že vás varuji pro vaše dobro? Odejte ještě dnes! Pryč odtud! Za každou cenu! Psst! Jack se vrací. Ani slovo o tom, co jsem... Utrhl byste mi laskově tamhle tu orchidej v rákosi. Je, a podívejte na toho zajíčka, ten je rastolený. Zdravím tě, Beryl. Vidím, že už jste se seznámili. Ano, říká jsem si Henryho, že pravou krásu plat téhle roční doby promeškal. Cože? Říká jsem Siru Henrymu, že pravou... Haha, to není Sir Henry, Beryl. Ty jsi myslela, že to je Sir Henry. Ach ne. Jsem jen ubohý vojenský doktor Lejda. Doktor Watson, těším. Těší mě. Teď si myslíte, že jsem otřesně hloupá. Spletla jsem si... Pochopitá, pochopitá. Ukážeme panu doktorovi náš skromný přídivek a dáme si na zahrátí čaj. Proč vlastně žijete? No, nějakou dobu jsme vedli školu na severu, ale poté se bohužel osud obrátil proti nám. Už je zase tady ten růžový cyklop. Omluvte mě, hned se vrátím. Pane doktore, moc mě mrzí, že jsem vás měla za Sira Henryho. Nic se neděje, ale proč jste tak naléhala, abych odjel? Znám tu legendu, tak proto. Haló, pane doktore, už mě přestá vás. To je zhruba věc, takže se vysvětí. Hello, teda, těší mě, já jsem... Nebudu, máte krásnou oči. Teda, chci říct, se neměl chodce. Ne. Totiž, ano, měl. Smíš říct, že je to tak. Naprosto v pořádku. Já jsem Beryl. Stepu, to měl vás.
Žiju tady na plátě. Točíš na blatek? Vaší blatek? Protože to krásná. Už zase plácem hlou oblasti. Tak, není se taky zlovo? Před chvilkou jsem panu doktorovi řekla, že byste měl odejít, ale řekla jsem to jemu. Protože jsem si myslela, že on jste vy, ale on není vy. Víte? Není. Musíte odejít. Proč jít na místě, které bylo pro vaši rodinu tak ostrné, kde hrozí nebezpečí? Právě proto, že to hrozí nebezpečí. Život je hned zajímavější. Měl byste se vrátit. Dokud to jde, to nebezpečí je vážné. Nelze nad ním mávnout rukou. Slyšíte? To je ten pes. Vy až ve a přináší jen samou smrt. Slečna jste to berem. Odejte. Dejte na mě. Zachraňte se. Snažím vás, prosím. Zavřete. Kodrajte, Milkre! Keci si nechte na kohledu. Co tady děláte? Vyklopte to a to hned. Prosím, věřte si Henry, že to tajemství není moje. Počkejte, možná dával touto lucernou někomu dál se znamení. Podíváme se, jestli odpoví. A, vidíte? Tam na blatech.
Vidíte, popíjete, že je to znamení? Kdo si tam poflakuje? O co jde? Vyklopte to a to hned. Nemůžu vám to vyválet! Je to můj bratr! Hladuje v pašině! Pouštíme světlo, že neseme dla vance a on světelku, kam je máme nenosit! Váš bratr je... Potrestanec! Byl uvěznout! Zavřeme ho! Posadili! Seděl v kriminále. A ty tam hladuje v pašině a já mu pouštím věci... Já mu prosím věci k světku a k obliku! Sir Henry, jak jsem ho nehodil ten celý voz? Dal jsem ho... Viktorovi, pojď se zlobte! Nemám vám to za zlé. Ani vám to nebude. Probereme to ráno. Můžeme už jít? Jasně. Děkujeme. Ten gauner s tou jeho lucernou. Jak daleko asi je? Ne moc daleko, když mu nosili světlo. Jídlo. Tohle je můj hra. Dostaneme ho. Pojďme. Viktore! Ne! Nechte mě na mě v pokoji! Viktore, stůj! Ne! Viktore! Stůj, Viktore! Svýho, leďte se svýho! Moc ne! Moc ne! Pomoc! Pomoc! Doktor, Watson je tu, hej! Pomoc! No tak... Ne, jenom ten muž na platu, na stala, pardon, o kterém
kterém jsem vám psal. Podobá se nějak Viktorovi? Ne, je úplně odlišný typ. Bohužel nespatří. Jak to? Odjíždím, nemohu se zdržet. Mám nelehkou práci. Poslušte, zůstaňte zde a všem mě informujte. Musíte si ráno bedlivě střežit. Dobrá. Haló. Haló, pane doktore. Jo, a Holmesy. Holmesy? Dobrý den, pane doktore, a na shledanou. Jdu se trochu provětrat, tedy jdu na rande s Berylem. Ne, nic takového. Ale ano. Ale ne. Ale pan Holmes ve své neskorelé moudrosti nepředvídal s tou romantickou zápletu, která nám zde vyvršela. A vy přece nechcete dělat kšona, že? Tak si lehněte a uvidíme se pak. Ne. Sir Henry, stůjte! A přemýšlel jsem o tom, že bych si tě chtěl vzít. Beryl! Sir, co si to dovolujete? Co si to dovolujete, když tohle je moje sestra? Vy si myslíte, že si můžete jen tak přijet advecí, protože jste baronet? Ujišťuji vás, měl jsem počestné úmysly. Počestné? Dokonce jsem vaši sestru požádal o ruku. Pojď sem! Okamžitě! A s vámi si to vyřídím pak. Jdeme. Těžko je zraky, kdybyste viděl. Já viděl. Ne to jedno. Myslíte, že je to cvok? Možné všechno. Sire Henry! Pšt, on měl nic. Promiňte, asi jsem to přehnal. Asi je slabé slovo. Pochopte, sestra pro mě znamená vše. Přijďte k nám v pátek na večeři. Odčiním své chování a... Ale o něco vás ještě musím požádat. Nechte tu věc se svatbou na později. Musím tomu přivyknout. A poté vám nebudu nikera překážet. Slibuji. Dobře, pár dní to přežiju. Nashledanou. Henry. A v tuto chvíli se milí Holmesy rozjel děj nečekaným tempem. Rozmětku tomu zařekla paní Barrymore. Musím vás zaříkat, Sir Henry, je to smrtelně důležité. Jo, nemusíš to říkat. Zaříknu se! Chováte nás tady s doktorem Bostem moc hezky. Tak si to s vámi vyříkám. Nic o tím, mě Sir Charles zničil i celá pantofle. Vy víte, jak to je? To je přesně Sir, ale víte, v tom bylo, že je zahradní brání. Charles, musí s ženskou osobou! Znáte jméno? Jméno neznáme to. Ale měla kondicionály L. L. Váš tý Charles obdržel teda dopis. Chtěla jsem ho stáchat. A já na jedna myslela týdny a týdny. A pak při smyčování vidět krbu dopálený dopis. Skoro popila bych a na cucky. Týden, co jsem ještě chudá koukala, byla čtyři. Snaží vás, prosím, jako četlome, ten byl dopis Walter. Přijďte 10 večerem za Herr Grace. Připravte se. Ne, pane, šel jsem na dělat popolu se. Yeah.
Je vám ta osoba povědomá? Musíme jít za někým, kdo má všechny? Doktor Mortimer. Jdeme. Dále. Pánové, tak jak se vyjívá chtívat? Právě hledáme ženu s iniciály LL. LL. Taková to je jenom jedna. Laura Limesová, žijí se jako pizzařka. A že je na Front Street, nějak moc o toho ní nevím, ale... Počkejte, zase tam je. Kdo? Dneska vítám takovýho muže, který prochází na horách a kouká, co je ve městě. Pane doktore, pacienti tu povolají jak se dostat. Omlouvám se, panové, musím do práce. Už jsem tady! Ježiši, no konečně. Lapce tam po flaku na to mě dost míchá. Rád bych ho konfrontoval. Já bych ho rád nakopl do zadku. Na co čekáme? Jdeme! Jasné, že tady nikdo nocuje. Podívejte, máte tady deky a broškový kompot. Co je tohle? Deky šli za doktorem Mortimerem. Probu, ten člověk nás sleduje. Jestli nás sleduje. Bude blízko, najdu ho. Dobře, ale buďte opatrní. Co tu máme dál? Doktor Mortimer žije na kraji města. Chtějí se ho zeptat na Lauru Linesovou. Vystupte se stínu, mladý muži, nebo bude zle. Mířím na vás. A já na vás. Co tedy? Jeden z nás zemře? Nebo si pohledáme čaj a proberu? Holmesy? Zdravím vás, brachu. To jste byl celou tu dobu vy? Je to tak. A jsem rád, že jste dnes ráno jako obvykle použil ten hrozný krém na holení s proníkovou vůní. Jinak bych vás nepoznal. Tak rád vás vidím. Nečekal jsem, že mě najde tak brzy. Všiml si vás doktor Mortimer, když jste špahal po skalách. Zrovna jste u něj byl. Hledal jste Lauru Linesovou, že? Ano. Ale co se vlastně děláte? Řekl jsem si, že když my dva prošetříme tento případ nezávisle a z různých úhlů pohledu, pokročíme v něm rychleji. Teď se právě snažím propátrat té paní Linesové. A tak to já už vím. Bydlí na Front Street. Znamenité, Watson. Výborně. Jste šikovný. Detektivní práce se mohou lepší než já. Budu se muset vrhnout na většinu. Ale jděte. Takže jste se právě chystal za ní? Přesně tak. Víte co? Půjdeme za ní spolu. Jistě víte, že mám se s tebou ten důvěrný vztah. To nevím. Scházejí se, píšou si. Můžeme toho využít a odlákat jeho manželku, kterou pak vyspovídáme. Stapleton má manželku? Ta Beryl, která se vydává za jeho sestru, je ve skutečnosti jeho manželka. Že jej donutil, aby se vydávala za sestru. To je šokující. Takže on? On je naším protivníkem. Stapleton, určitě. Jinak to nedává smysl. Ale jak opravdu víte, že je to on? Protože udělal chybu. Propátral jsem archiv Timesu a zjistil jsem, že ta škola na severu skutečně vzala za své, za hrozný okolnost, jak to popsal. A že ředitel školy zmizel i se svojí manželkou. Posílej mi fotografii, která jeho totožnost potvrdí. Odkud to jde, Vocna? Odkud? Asi od tamtud. Pes! To je ten pes, Holmesy! Dostal ho!
ubohý Sir Henry! Dostal si na Henryho! Ten bída! Ten bída! Stapleton, jak se obožuje! Až ho chytíme ho psi, tak ho posadíme až z černa. Sakura! Ty to vypadá jak můj bratr na zdrav v pátek večer. Sir Henry! Co se děje? Pane Holmes? Že by to byl... je to on. To je Viktor, můj soused vedlejší chýše. To oblečení. Já hlupá. No ovšem, Barrymorovi dávali staré oblečení Sira Henryho Viktorovi. Přesně tak. A pes cítil ten pak. O co jde? Jde o to, že vás chce někdo zabít jako předtím Sira Charlesa. A kdo to je? Haló, je tam nikdo? To je Stapleton, ten prohlánský, když si mi nepadete do života. A pane doktore Watsone, jste to vy? A kdo je to? Sir Henry, to jsem ale, to jsem rád, že vás vidím. Nápodobně. A nečekal bych, že vás tady potkám a to je mrtvola, božičku. To je Viktor. A vy budete pan Sherlock Holmes. Těší mě. Váš vyhlas vás předstihl. Už jste vyřešil náhodou smrti Sira Charlesa. Bohužel Nikole, vracím se do Londýna. Odjíždím neprávě. Moment, co dva jste přijel? Lituji, odjíždím vysvocne. Neuspěli jsme. Přijdu o přítele. Určitě ke mně někdy zavítáte a já někdy navštívím vás. Řeku? Víš, že se ráda tu chodím sama. Henry, to je milé překvapení. Co ty tu děláš? Vyšel jsem si na procházku s přáteli. Doktora Watsona jistě znáš. A tohle je Sherlock Holmes. Těší mě. Pan Holmes, co mám radost. Už dlouho vás očekáváme. Jsem vám tak vděčná. Všechno může být jinak. Jak to? Něco vás trápí, madame. Proč to neříkáte, pane Holmesi? Obvykle mě rádi vyjde jiný, které něco trápí. Aha. Ostatní se vám vrkají. Zavítáte k nám na večer, jak jsme se domluvili? Samozřejmě. Výborně. Naviděnou. Řeknu Barrymorovým, ať vám zabaví. Děkuji. Taková troufalost je chladnokrevný jako tího motýle, láká kolatení a pak se otřepetá. Podleme se, že před další vraždou zadržíme. Rychle odce, musíme návražit. Mil? Zas mají spoždění. Coldray a Milken. Vašim službám, pane. Přišel mi ten dopis? Ano, pane. Mám tady, já taky. Jsem spokojen, nadmíru spokojen. Nyní navštívím Lauru Lancovou. Jdeme policii. Honzi, proč toho pídáka nezatkneme, když víme, že je vinen? Důkazy, Bobce, nic na ně nemáme. Je prohnaný. Smrt Sira Charlesa. Na těle nebyla žádná známka násilí. A hlavně chybí motiv. Proč by to dělal? Co tady navrhujete? Hodně si slibuje o té paní Lancové. Nyní se odebereme toho jeho písařského podniku. Ano, to já jsem poslala Siru Charlesovi dopis a to já jej zapřísahla, aby přišel z zahradní brance. To já jej poprosila, aby mi pomohl. Ale na tu schůzku jsem se nedostavila. Přísahu. Ale nelžu. Ovšem, Janzi, vyšetřujeme tento případ jako vraždu. A důkazy patrně usvědčí nejen vašeho přítele, pana Stapletona, ale i jeho manželku. Manželku? Se někoho pasete, on není ženatý. Ale je. Nic nemůžu nějak dokázat. Zde je fotografie z vás stará dožina. Jeden z paní muži je napsán. Pan a paní Wanderer. Muži jistě snadno poznáte. I tu ženu. Vydává se za jeho sestru Barry.
Bídák, Snape, říkal, že se nemůžu tady s tím Charlesem vzít, protože mě chtěl, že jo, takže... takže já jsem prostě, ježiši, to je hrozný člověk, a prostě mu kryjte to. Mějme se tady ohlásek, měl jste ho ve své moci a on to vyměl. Pro vlastní bezpečí neopouštíte svůj příbytek do zítřejšího rána. Naschledanou. Opakujte se. Dneska to bude bezpečné. Když to říkáte, a moc se mi to nelíbí. Bohy, Sir Henry, není to na něj moc brutální. Uloží Sir Henry na zahrne díky, když mu zachráním či. Děje se něco moc. Ty portréty, jsou to přece Sir Henryho, že ano? Ano. Všichni jsou portréty. Ano. Právě se díváte na Sir Henry, tím to všechno začalo. To je tím už tady. Stalo se něco? Ano, se stalo. Konečně. A je to skvělé. A já tam budu stát. Vy se si domýváte, že jste výkladné umění moc nevyklad. To ale jestli se škodeme, že tento portrét je pozorovaný. No, má něco do sebe, ale ty zrovna nevyklad. A to já ano. Ustupte to robíš. Tak, teď si toho může jenom představit se bez toho pláště. A bez toho klubu. A koho vám to připomínáte? Stapleton. Ta stejně nevýrazná brada. Neodporné zuby. Bože můj, Stapleton. Stapleton je Baskerville. A teď máme motiv bocna. Poslední kousek skládanky. Jestliže Stapleton usmrtí Sira Henryho, všechno zdědí. Měl jsem se dovtípit u vozou Northumberland, když jsme narazili na toho francouzského recepčního. Bylo to všechno strašně mysteriózní. Ta ztracená olínka, záhadný dopis... To by stačilo. Co teď tedy? Dostanu ho, dostanu. Ještě dnes večer ho polapí, tak on chytá ty své motivy. Rychle, musíme do vlata. Myslím si, že dojdeme. Můžete tam nápadně nahlédnout a podívat, co se právě dělají. Dobře. Opatrně, nedělejte hlub. Nepřijdu, zkontroluju kotel. To. Pes, obrovský pes. A slečnu Stapletonovou jsem u stolu neviděl. Tak ne, ta malá, balí se sem, jak kaže, to může všechno pokazit. To ta teda malá, a to tady si Sir Henry, že mu to tak trvá. Jestli by ženy nevyjde ven, může to ohložit na hlavě, je no, kruci, už není ani vidět na pěšinu. Poslouchejte, myslím, že už jde. Dobrou noc, díky za pozvání. Pozvání, běží. Thank you.
Sir Henry, jste v pořádku? Jo. Jo, hlava. Ten pes je natřený fosforem, který odráží světlo. A určitě byl chudák vyhladověk. Kdo by něco takového dělal? Stapleton? Bohužel ano. A teď jej musíme najít. Zůstaňte zde. Rychle voze, do domu. Není. Vy jste za tebou jistili a pláhli. V kuchyni taky není. Počkat, i co slyším? Rychle vozme, než uteče. Slečno se potnová. Ten surovec. Je v pořádku. Mojiko? Nebojte se, madam. Nám neuteče. Nenecháme ho. Ne, ne. Nemyslím Jacka. Myslím Henryho. Je v pořádku. Ujekl tomu psu? Tak ten je v pořádku. Nebojte. Ach, zaplať pán Bůh, ach, ten bídák, ničema. Podívejte se, jak se mnou nakládal. Ale to nic není. Týral a mrzačil především mou mysl a duši. Vydržela jsem to. Samotou i kruté zacházení. Protože jsem poznala Henryho. Kéž by mi odpustil. Tobě všechno. Ale kde jste potom? Bych taky rád věděl. Rád bych ho tady vyvál v děchu a peří. Řeknu vám to. Mohl prchnout jen na jedno místo. Uprostřed močálu je na ostrůvku starý synový důl. Tam cvičil toho ohavného psa a zřítil si tam skrýš. Pro případ odhalení. Vždyť tétně a mlze tam nemohl trefit. Jenže... Dořekni to. Věděla jsem, co chystá. A dnes ráno jsem posunula značky, podle kterých se řídí. Do kruhu, do spirály a pak do kopce. K nejhlubšímu místu bažiny za... To je on. Prejůrodnější chůda. Jo. Ale mě holí to nejde. Ale musíme pro něj, já ho nenechám se utopit. Ten půjde do masy až z černá. Vyřešení případu se na Holmesovi podepsalo. Soužil ho střet s obludnými zločiny. Jak řekl sám, bez Baskervilský je temnou součástí každého z nás. Jemu chvíli trvalo, než se s tím smířil. A já se mezi tím snažil zaznamenat tento případ a přimět k tomu i Holmesa. To se mi povedlo jeden pátek u nás v Baker Street. Stapleton byl skutečně synem Rogera Baskervilla. Když zjistil, že v získání dědictví mu brání jen dva lidé, rozhodl se je zabít. Usadil se v Devonu a geniálně využil legendy o psu Baskervillském. Legenda měla sloužit skutečné zvíře. Pořídil si obrovského mastifa, ukryl jej, nabarvil a týral hladem, aby zabíjel. Jeho žena se dopisem snažila Sira Henryho varovat. Použila tedy výstřežky z novin, aby jej neprozradil rukopis, kdyby její manžel na dopis přišel. Stapleton s ním ukradl Siru Henryho holíku a dali psovi, aby rozpoznal Henryho pach. To mi hned napovědělo, že jde o skutečné zvíře. Choval se tedy podezření už před vaším odjezdem na zámek. Ale ze stopy svedl trestanec Viktor, který s případem neměl co vyčinit, ale zmátl můj úsudek, což bylo neodpustitelné. A jakmile Holmes vyslovil toto politování, zazvonila slečna Stepertová se svým Henrym, že se jdou vrát a nás chtěli, aby jsme jim šli zaspět. Za všechno děčíme jen vám dvěma. Dělali jsme pouze svou práci. Jsme hrdí, že jsme alespoň trochu přispěli. A byla to úleva, ač nakrátko mít o co usilovat,
mít něco, co pomůže člověku zapomenout na každodenní jednotlivé koloběh pozemského bytí. Thank you.